Tak mám projetou nějakou zhruba 10. pánev. A vlastně mám pocit, že ani to zlato nepoznám. To znamená, že tam žádný nejspíš není. Tím pádem dneska to beru opět jako neúspěšný pokus. A asi zkusím si pořídit ten splav, protože je tady spousty materiálu. Ale bez toho splavu je to strašně moc práce. Tak zkusím, jestli ten splav to nějak nezefektivní a třeba pak se mi konečně něco podaří najít. Tak to je z tohohle videa všechno, mějte se a uvidíme se u nějaké další výpravy.